Jako malé děti, povzdechl si starý Lazarián, když konečně osaměl s ošetřovatelkou a nebohou Barborou. Zlatník ji podle jejich pokynů odnesl do jídelny, kde položil tělo na velký dubový stůl a mezitím se několikrát málem popral s Mikulášem, který se dožadoval práva rozloučit se s Barborou. Robert pak musel oba muže vykázat na ulici, protože si byl jistý, že by ani jeden z nich nesnesl pohled na to, co s Drahomírou plánovali udělat. Snad se teď venku nesnaží jeden druhého zabodnout. Jsou mladí a zamilovaní. Jak dojemné. Jenže jejich milovaná je mrtvá, takže už se nemusí dohadovat o to, ke komu chovala jemnější city. Tohle zjištěním ještě nějakou dobu potrvá. Pustíme se do práce? Jistě, to je ostatně tvoje odbornost. Mám jí sundat šaty? Když budeš tak hodný. Lazarián si povzdechl. Odepěl Barboře opasek a začal jí stuhlé, studené tělo vysvlékat z toho, co měla v okamžiku smrti na sobě. Byl to docela obyčejný svrchní plášť z ovčí vlny, původně zbarvený do modra, přestože ho nyní hyzdily temné skvrny od krve. Podle oděvu bych odhadoval, že jí vrah nepřekvapil uprostřed noci, jinak bych čekal spíš noční košili. Ostatně jaká žena by někomu mimo vlastního manžela otevřela uprostřed noci a ještě ke všemu v noční košili? Ledaže by to byl Mikuláš, ušklíbil se Robert nad nejapným žertem. Navíc je zcela zjevné, že vrah netrpěl chudobou a jeho motivem nemohla být krádež. Zvedl do ruky pozlacený opasek a vzpomněl si na obchod, kde se po zemi válela řada cenností. Snad s výjimkou jedné krádeže. Drahomíra kývla směrem k otlačenému místu na prsteníčku zesnulé. Chyběl na něm snubní prsten. Zajímavý postřeh. S tímhle se nesetkávám poprvé. Jsou lidé, kteří si od zavražděných berou určité předměty. Nechtějí je prodat, nechávají si je. Ovšem neměl bych dělat předčasné závěry. Mohl by si prosím svléknout úplně? Robert přikývl. Sundal svrchní šat, jenže stále zbývala dlouhá lněná košile, která nebožačce nechávala poslední zdání důstojnosti. Zhluboka se nadechl, odvrátil zrak a prsty znovu spočinul na chladné kůži. Odpusť mi, zamumlal v duchu, přestože racionálně věděl, že se zesnulé nemá za co omlouvat. Dělal to přece pro ní a proto, aby i po smrti dosáhla spravedlnosti. Když sundal i poslední vrstvu, Drahomíra mu věnovala povzbudivý úsměv. Stále odmítal pohlédnout na svlečenou Barboru, nepřišlo mu to správné. Nemusíš se dívat. Zvládnu to sama. Robert její nabídku s vděčností přijal a otočil se k oběma ženám, živé i mrtvé, zády. Řekni mi, co vidíš. 3 bodné rány v břiše. Hluboké a hlavně hrozně široké. To nevypadá na obyčejnou dýku nebo nůž. Co dalšího? Nevidím žádná zranění v oblasti třísel. Nemyslím si, že došlo k nějakému pokusu tu ženu zneuctít. Alespoň ne za života. Možná na to vrah neměl dost času. Mohl se snažit chytit to dítě, pokud ovšem bylo s matkou v obchodě. A myslím, že je tu ještě něco. Mohu to ověřit, ale nebude to pěkné. Žádný z našich zamilovaných přátel by se to nemělo dozvědět. Rozhodně ne Zlatník. Mluv. Byla těhotná. Dobrý Bože. Lazarián se pokřižoval a v duchu vyslovil modlitbu za mrtvé. 2krát. Jestli to zvládneš, pokračuj. Prosím. Musíme se od Barbory dozvědět všechno, co nám jen může prozradit.